Čau lidi, je tady Porty, po dvojtýdenní pauze jsem zpět a se mnou další díl Random Hororové. Dejte palec nahoru pro toto video, jestli máte rádi donaty, protože zde jeden vidět můžete. Jsem si tematicky vzal i stejně laděné triko a bystřejší z vás poznali, že se jedná o donat ze Simpsonova. Dnešní hororovka nese název Homerova vražda. Sledujte až do konce, tyto nové čepice, dámy a páni, budou brzy v prodeji. Porty.store, je tam nová Back to School edice, takže nabíhej a objednávej a my jdeme na to. Pár dní jsem se dal voraz od těch hororovek, víš jak, aby jsem se znova bál po dlouhé době. Ve 3 hodiny v noci byl schozen Krusty Burger. Jakože tam asi vypadla elektřina. Homer je velmi hladový a něco s Duff pivem tady je. Jo, to je nějaký Bartův deník tady, to co teď končteme. Mama řvala asi 5 minut. OK, doufám, že to nebylo kvůli něčemu hroznému. Líza tady v 5:40 dělala nějaký brikule se saxofonem. Doufám, že na ně jenom hrála, že nedělala jiný věci. Neptejte se jaký. Zamkl jsem se v pokoji a koukal jsem se přes klíčovou dírku na Lízu v pokoj. Viděl jsem Homera, odcházející, že držel plechovku s benzínem a zapalovačem. No, jednoduše se tady budou dít hodně zajímavé věci. Slyším Homera chrápat pod schodama. Myslím si, že usnul. Pravděpodobně je unavený z vraždění. Musím opustit svoji místnost, vzít Maggie a vypadnout odsud. Nesmím ho vzbudit, OK. Huh, kámo, netěším se na to. Nebo jako těším, ale zároveň netěším, bojím se. Takže nesmím ho vzbudit, dámy a pánové. Jsme u sebe v pokoji, kámo, krásný pokoj Barta Simpsona. Já si ho takhle ale nepamatuju. Ze seriálu, co je to za skem, hej? Dobrý, doufám, že mi to nesnímá mikrofon, jinak by to bylo docela... What the f... Co? Kámo, ne, neříkej mi, že ta hra snímá mikrofon. Ne. Hned to jdu zjistit, kámo. Nikde jsem se nedočetl, jestli to snímá mikrofon. Budeme... What the... Co? Tak snímá to mikrofon nebo ne? A? Haló? Homere, tady jsem, pojď pro mě. Pojď mi naplácat tu moji žlutou prdel. Jo, počkej. Já nesmím šlápnout na tu hračku. Já už to chápu, bráško. Už to chápu, tady máme záchod, krásná vana. Hezký, docela vysoká, nebo my jsme vlastně nízký. Dobře. Tak, a tady by měla být Maggie. Okej, počkej. Tady Maggie není, to je hodně divná místnost. Je vidět, že to je navrženo jenom pro tuhle videohru. OK, hele, tady to je zamčený, to vypadá. Takže musíme nějak odemknout pokoj Maggie. Tady máme každopádně hořící Lízu, nádhera. Zajímalo by mě, jestli by tady to Irl Bart ocenil. Nádhera, hezky tady plápolá Líza. Plápolá tady židlička. Tady je opička, dámy a pánové, koukejte. O, roztomilá opička. Tady je saxofon. Kamo, jediný ten saxofon nehoří. Jediná věc, která by se zasloužila zapálit, to by se nikdo nezlobil krom Lízy. To by bylo krásné. Kde máme koupelnu? Oh, ona je mrtvá? No co tam dělá? No asi nežije. Kamo, ona má v držce sekeru. Jako v Homerovém případě to mohlo být něco horšího než jenom sekera, ale je tam sekera. A to není asi úplně dobré. Se divím, že tam tak stojí. Dobře, ale musím být opatrný na ty hračky, které tady jsou rozházené. Sice nevím proč. Dotknutí hračky přivolá Homera, ale berme v potaz to, že ty hračky dělají zvuk a že Bart je úplný idiot a že na to prostě šlápne. Proto na to musíme dávat pozor. Dobré, hele, půjdeme opatrně dolů. A nebo počkej, ještě k té Maggie se můžeme nějak dostat, jenže tam se nedostaneme. Ne. To potřebujeme klíčenku, bráško. Vpravo nahoře to jinak máme napsaný. Don't step on toys, až teď jsem si to přečetl. Důležitý je, že to ale už vím, hele. Jo, to je to důležitý. Tak půjdeme hezky opatrně dolů, budeme se vyhýbat všem hračkám. Kde je ten Homer jinak? Kde tady chrápe? Okay, žádná hračka nikde. To je hračka. Haha, Portyho, vtipálek. Dejte mi Oscara za humor. Kávo, lol, tady je ten mím ze Simpsonových. Nádhera, krása. Tamhle máme Homera. Ahoj, Homere. Co tady děláš? Chrápeš tady, vole? Dal jsi pivko a vypl si. Jo, takový klasický český uživatel pivenka. Dá si hezký škopek, zbije manželku za to, že koupila špatný pivo. Napíše na Facebook, že by si youtubeři měli najít reálnou práci. Jo, klasika, dámy a pánové, klasika. Můžeme jít ven? Hele, ne, tady nějaký číselný kód. Musím dát ale bacha na ty hračky. Protože já úplně vidím, jak říkám, že je to easy a pak nedopatřením na ní šlápnu, protože zapomenu to, že na ně nemám šlapat. Homera se asi dotýkat nebudu, to asi není úplně chytrý nápad. Homere, podle mě není ani chytrý nápad to, aby ty se dotýkal mě. Ať je to na jakýchkoliv partích, jo, prostě na mě nešají, děkuji. Okej, hele, ještě jsem nebyl tady. V té místnosti, nebo tady v té části bytu, domu. Tady máme Lízu, taky další scéna z mýmu. Řekne mi někdo, kde je ten klíč, pane bože. Tady těch úkolů moc napsaných není, prostě jenom nešlápni na hračku. Super. Děkujeme za zadání, nashledanou. Tady máme klíč, let's go. Dobré, mám klíč, kámo. A jdeme nahoru. Že tady ten Homer nebude vzhůru teďkon, když jsem sebral ten klíč. To by nebylo úplně hezké. Ne, dobré, vypadá to v pohodě, ale jdeme nahoru. Barte, hlavně si dej bacha na to, ať ten nic nešlápneš, ty tupče.
Tak, paráda, máme odemčeno, what? Co to kámo je tohle? What the fuck? To se dneska dává do videoher? Kámo, what? Vysvětli mi, jak všechna tady ta grafika kolem vypadá úplně jak Minecraft, ale ta Maggie má úplně high detaily. To je mé RTX, kámo, mé mi počítač z toho hoří. Ty je fakt je teplej, kámo. Hey, what's going on up there? What the fuck? Ne, musím zdrhnout. Ha! Humre, nech mě. Kamo, já se nesmím nechat chytit od Humra. Ty vole, Humra, nech mě, ty vole! Proč jsem tam byl seklej, ty vole? What's going on up there? Dobrý, Humre, buď v klidu, jo, vole. Bracho, no ty vlastně nejsi brachy, jsi tata. Okej, tato, buď dobrý, tato. Tak, dobrý, hele, tata sem jde. Kámo, ten vypadá hrozně, ten Homer, dělej zdrej. Tak, a dělej zdrej. A zdrej. Počkej, já nevím do číselný kombo. Jak to mám vědět? Ty vole, jak to mám vědět? Počkej, ono tady je napsaný. 6, super vole, 6. Ok, pamatuji si číslo 6, porty, jo? Myslím, že bylo druhý. Druhý číslo je 6. Ok, dobrý, běž dál. Tady nic jiného ale není. Zdrej. Jsou tady ty hračky? Ne, hele, už tady nejsou, už na ně nemůžu šlápnout, to je dobré znamení. Kámo. Kdy mám najít další číselnou kombinaci? No, tady je tam Maggie, teda March, mrtvá. Hele, 7. Ne, kámo, na to! Dobrý, 6-7. Počkej, tady jsem ve slepý uličce. Ty vole, ne. Výborně. Zdrej, ty vole, ne, on je tady, kámo, co to je za Slendermana tohle? No, on Slenderman úplně není, je takový sudovej spíš, takový fatman. Nebreč, ty vole, ne, on je za mnou. OK, 6, 7, ještě nám chybí první a poslední. Ve kde jsou ty čísla? Zadem běž, kámo, ty neumíš běžet zadem? Avšak ve filmu nikdy neměli číselnou kombinaci na dveřích, hej? To je za skem. Ne, nikde tady musí být. Nebo garáží zdrhni. Ty úplně hloupej, jsi po tátovi, kámo, úplně ale. Ježi, to je hrozný, kámo. Ta Maggie úplně high detaily, je v té hře vidět třeba tak 5 sekund, ale ten Homer. Hele, 4, 6, něco 7. 4, 6, něco 7, kámo. 4, 6, něco 7. Kámo, kde je to poslední? Běžím nahoru a podívám se, jestli to nahoru není nahoře někde. Třeba u mě v pokoji by to mohlo být. Ha, to mě nenapadlo. 4, 6, 6, 7, kámo. Oh, on je tady, to není úplně dobrý, počkej, Humre. Počkej, to je vlastně úplně jedno. Dobrý, shut up, puťa, tak pojď ke mně. A tě hezky takhle vošulej mu úplně nejvíc, co to jde. Ne, hele, ne, on ví, kámo, sleduj ho, mě nepusí. On ví, že se má jít za mnou. What? Hele. Čum, mu podáš sem. Já úplně takhle vohčiju, pojď, dělej to stínu. Ok, to nestínu. Pojď za mnou, Humre. Humríku. Humřeji, pojď sem. Tak pojď a zdrhej, kámo, zdrhej, vůbec se neodlížej, prostě běž. 4, 6, 6, 7, a to nestíhám napsat, ty vole. Tak dělej, piš, 4, 6, 6, 7. Juhuuu! Už já volím dispečerovi nějakýmu. 911. Okay. To by bylo docela zajímavý, kámo, koncept na jeden díl Simpsonovej. Neříkám nic. Takže my jsme zdrhli. Ale vlastně nás zabil v tom příběhu. To mi neříkej, kámo, já jsem se snažil pronit. The end. Tohle byl doslova speciální čarodejnický díl, jak jsme u Simpsonových zvyklí. Já doufám, že se ti tato kratší epizoda líbila, jestli ano, dej svůj like. Nasázej tam ty palce nahoru, kámo, poslední dobou to flákáte, já jsem z toho smutný, koukej, tak vidíš? Štěňátko. Porty.store, můj merch, nově tam jsou tyto penály a batohy, brácho. Já vím, že nikdo z vás nechce slyšet zpátky do školy, ale tady s tím stylovým merchem, brácho. Do té školy poběžíš úplně šťastný, že budeš chtít lidem ukázat. Koukejte, co mám za stylový batoh. Dej mi follow na Instagram, odběr a zvoneček na tento kanál a já se na tebe budu těšit u dalšího videa. Zatím, čus.